plnou parou vpřed. Do světa showbiznesu dnes vjedeme lokomotivou. Dobrý večer. Právě lokomotiva Petra Vondráčka slaví. Tahle skupina je pohromadě už celých 18 let a je jasné, že vstup mezi dospělé kapely se musel řádně oslavit. Dvojčata Štěpánky Duchkové oslavila třetí narozeniny. Rodiče neponechali nic náhodě a na jejich oslavu pozvali spoustu jejich vrstevníků. A protože jsou tato dítka ještě malá na paření, vrhla se na vaření. Má charisma, neuvěřitelný půvab, pokoru a talent. Slovenská herečka Emília Vašáriová přijala přes velké pracovní vytížení roli předsedkyně filmového festivalu v Plzni. Máte pocit, že jsou muži v dnešní době méně galantní, oddaní a dveře vám příliš často neotevřou? I to pocítila hrdinka nové knihy s názvem Já a pan Darcy. Jestli je to z muži opravdu tak strašné, jsme se zeptali Ondřeje a Ondřeje. Herečka Jitka Čvančarová s manželem Petrem Čatkem poprvé vyrazili s dcerou Elenou Emílií do společnosti. Přestože jsou Elence teprve 3 měsíce, strhla na sebe veškerou pozornost. A rodiče? Ti září štěstím. Krásný tropický večer. Zítra se těším na viděnou.